Ahoj lidičky, vítám z vašeho videa, mám pro vás další recenzi na Nerf produkt a dneska je to Strike and Defend Upgrade Kit z modulu série. No a tohle je v podstatě poslední upgrade kit, na který jsem nedělal recenzi. No jak jsem si říkal, že by bylo na čase to konečně udělat. O co v podstatě jde? Jedná se o rozšiřující balíček, který si můžete koupit ke svému blástru. Ale tenhle jako jediný balíček v podstatě můžete koupit, aniž byste měli jakoukoliv jinou nerfku. Protože tohle do určité míry se dá používat samostatně, aniž byste měli cokoliv jiného. Protože tahle pažba je současně i blástr. A tady ten štít se dá připnout na tu pažbu, takže v podstatě to můžete používat samostatně na hraní. Ale samozřejmě hlavní účel tady tohohle balíčku je rozšířit si svůj blaster, který už třeba máte z nějaké jiné série, třeba z Elite série, z Modulu série nebo nějaký jiný blaster, který je kompatibilní samozřejmě tady s tímhle příslušenstvím a nějak si ho ozdobit, nějak si ho obohatit, přidat k němu nějaký příslušenství. To je v podstatě smysl tady těch upgrade kitů, jo? Proto se to jmenuje vylepšující balíček, upgrade kit. Tady ten balíček se průměrně v obchodech prodává kolem 550 až 650 korun. Obsahuje celkem dvě velké věci a to je pažba, která je současný blaster, a tady ten štít. Dále máte jako extra, takovou extra věc, dvě bílé elichipky. Ano, slyšíte dobře, dvě bílé elichipky. A to je v podstatě tady k tomuhle blástru. Je to prostě, abyste měli vůbec něco, s čím byste stříleli. Samozřejmě jedna je takový jako, tak vám dali aspoň dvě. Začneme tou jednodušší věcí a tou je tento štít. Má dvě základní funkce. Tou první je konektor. Ten konektor je tady ze spod a v podstatě tenhle štít se dá připnout na jakoukoliv taktickou endstrike lištu. No a ta druhá vlastnost. Když ten štít připojíte na nějaký blaster, tady je potom takový kloup a ten štít můžete takhle zohnout. V podstatě, když byste chtěli mít větší zorný pole, přestože ten štít je průhledný, takže vidíte skrz něj, tak můžete ho sklopit, aby prostě vám nezabíral místo. Prostě je tam ta funkce, takže můžete ho sklopit, kdybyste z nějakého důvodu chtěli. Jinak tady sebou dneska mám tady tento blaster, jedná se o modus ECS-10 s nějakým příslušenstvím a tady na vrchu máme samozřejmě taktickou lištu, tím pádem tenhle štít si na něj můžeme takhle zasunout. Když ten blaster potom budu takhle držet, tak samozřejmě mi kryje tady tu vrchní část. On je průhledný, takže i z boku vidím skrz ten štít, on to samozřejmě trošičku zkresluje, protože ten plast je takový matnější, ale dá se vidět skrz to a hlavně tady je potom taková mřížka. Mimochodem ta mřížka není dostatečně široká na to, aby tou mřížkou proletěla šipka. No a takhle v podstatě můžete hrát, můžete ten štít nasadit, mít ho na vrchu a takhle vám to kryje prostě takovouhle část vlastně toho blástru. Když byste nechtěli ten štít, aby vám zabíral třeba zorný pole nebo něco takového, tak ho prostě sklopíte a zabírá vám méně místa. No a teď k té druhé věci, a tou je tato pažba. Pokud jde o délku, tak je podle mě OK. Není ani moc dlouhá, ani moc krátká. Řekl bych OK vzdálenost. Tady je samozřejmě konektor, který vlastně slouží k tomu, abyste to napojili na nějaký blaster. Na vrchu máte jednu taktickou lištu, což dává smysl v případě, že byste používali tohle jako samostatnou pistolku, protože to je samozřejmě samostatná pistolka. Tak vidíte, tady máte natahování, natahuje se to velice podobně, jako je třeba Jolt nebo Triad nebo takovýhle blástry, co jsou vlastně, co se natahují ze spod. Tady je spoušť, jednoduše zmáčknete, ten blástr vystřelí. Tu šipku dáváte tady do téhle dírky, nedáváte ji tady do té velké dírky, to je konektor na pažbu. Tady na vrchu, tady ta dírka slouží na šipku. Jednoduše tam strčíte, zmáčknete spoušť, když ten blaster nabitý a ten blaster prostě jednoduše vystřelí. Samotný napojení na ten blaster je extrémně jednoduchý, úplně stejný jako u všech ostatních pažeb. Tady máte konektor, tu díru strčíte takhle na konektor a zamáčknete to. Hotovo. Teď ta pažba v podstatě drží celou váhu toho blástru, takže můžete v podstatě držet ten blaster i tady za tohle vzadu, ale samozřejmě ono to slouží na to, abyste si chytli blaster takhle a tohle si zapřeli takhle v podstatě jako pažbu, protože tohle je primárně jako pažba určený. V případě, že budete hrát, budete dělat bum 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 bum, vystřelíte tady tenhle blaster, nebo se vám ten blaster zasekne, tak v podstatě vy ho schodíte, tady máte potom tlačítko, který v podstatě slouží k tomu, abyste tu pažbu odpojili. Takže zmáčknete tady to tlačítko, odsunete pažbu a máte samostatný blaster, můžete puch, puch. No a teď nějaké moje připomínky tady k těmhle dvou příslušenstvím. Opět začnu tím štítem. Ten štít je malej. Na jednu stranu je to dobře, protože nezabírá moc místa a není to nic enormního. V čem je ale horší, tím, že zabírá logicky méně místa, tak je větší pravděpodobnost, že ta šipka prostě proletí někde tady, kde ten štít není, zasáhne vás. Tohle to hlavní důvod, proč tady tohle to máte na tom blástru, je když koukáte nebo píkujete za roh. V případě, že já si ten štít dám takhle z boku, což třeba pro mě osobně by bylo asi nejvíc logicky použití, že prostě takhle držím blástr, takhle mířím skrz to a tady z boku mi to chrání v podstatě ruce, část hrudníku a když bych potřeboval, tak prostě takhle schovám pod to hlavu,
tak tohle je podle mě ideální využití, že ho dáte na bok, tak ať vám to chrání ruce, část trupu, a když tak za to můžete schovat hlavu. A vy v podstatě máte takhle stěnu, tady je plná stěna, jo, dejme tomu, a tady takhle je roh a já v podstatě chci kouknout za roh. Takže já v podstatě vezmu blaster a takhle se kdyby kouknu za roh, tady tak kouknu za roh. A ono prostě, když kouknu a tady je stěna, tak mě to chrání tady tuhle, ten prázdný prostor. Já v podstatě se snažím hlavu schovat jak kdyby za to. No a prostě takhle zkouknu za to a objám piu piu piu. Tím, že vidíte skrz, tak vy se klidně za to takhle můžete schovat v podstatě. Jo, dáte ruce k sobě, jste co nejmenší, schováte se za štít a takhle vykouknete zpoza stěny prostě piu piu. No a teď pokud jde o tu pažvu, pokud jde o ten konektor, super, drží to dobře, když prostě chytnu celý blaster, vidíte, že ho to udrží bez problému. Jo, s tím nemám problém, drží to dobře, celková konstrukce dobře udělaná, nabarvený není vůbec, protože tady jenom logo v podstatě a to je všechno, takže jsou tam samozřejmě různě barevný plasty, tak jako jo, dobrý, ale nejsou tam žádné detaily, upřímně bych ani nečekal nic jiného. Ta taktická lišta je fajn v případě, že to používáte jako samostatný blaster, nebo třeba máte ani parťáka, nebo třeba hrajete hostage rescue a podobně, vezmete hostage, dáte mu zbraň, prostě hostage má zbraň a vy furt máte svoji vlastní a vaši sekundárku třeba. Takže dáte prostě někomu pistolku. Tohle co je dobrý, když tam dáte třeba držák na šipky. Jo, když tam dáte držák na šipky a tohle používáte prostě jako pistolku, tak je to super. V případě, že to mám tady takhle, používám to jako pažbu a dal bych sem držák na šipky. K čemu slouží pažba? Na to, abyste si to takhle zapřeli o obličej. Takže když zapřu blaster, takhle střelím, tak logicky mám škraň přímo tady na tomhle. Takže když sem dám cokoliv, tak mi to bude strašně vadit a ta pažba přestane splňovat účel toho, abych si to takhle zapřel a prostě abych to měl zapřený za rameno a zároveň obličej dal co nejbliž k tomu blástru. Jo, tím pádem sem dávat věci jenom, když to máte jako samostatný blástr. Druhá věc, která mi na tom vadí a celkem dost, je tady tenhle šedý výstupek. Nechápu, z jakého důvodu tam je. Kdyby tam nebyl, tak prostě se nic nestane. A kdyby byl celý tady ten výstupek až úplně nahoru, tak by se taky nic nestalo, až na to, že by se to držel mnohem pohodlněji. Já v podstatě, když to chytnu, tak ten výstupek... Já v podstatě, když ten blaster chytnu, tak ten výstupek, tady tohle z toho, to šedý, je to na obou dvou stranách, tak mi zasahuje přímo semka. A já v podstatě ten blaster, kdyby si opřu o ruku, přímo v tom místě, kde je ten výstupek, na úplně nejstupidnějším místě, kde to může být. Takže tohle to je prostě další prostě designový fail, kdy prostě nikdo si to nechytl do ruky, neodzkoušel si to předtím, než prostě tady tohle to dali do výroby, aby prostě zjistil, že dospělému člověkovi tohle to prostě bude vadit do ruky. Kdyby to protáhli až nahoru, bylo by to super. Kdyby to tam nedávali a ukončili by to tady dole, bylo by to super. Oni to ukončili přímo uprostřed, prostě na nejvíc blbým místě. A tohle to je taková drobnost, bych řekl, protože tohle to samozřejmě ovlivňuje hlavně dospěláky s velkýma rukama. Pokud máte nějaký střední a menší ruce, tak to nebude takový problém, protože samozřejmě ta anatomie ruky je trošku jinačí a prostě vám to nebude sedět úplně tady takhle prostě na ruku, tak jak mě. Takže OK, beru to. No ale teď to nejdůležitější a to je výkon tohohle blástru. Upřímně na to, jak je velký, tak střílí málo. Čekal bych od něj víc. Čekal bych, že tohle to prostě bude střílet, jak střílí blástry z Elite série. Takže nějakých 20 metrů s přehledem. Tohle má dostřel jako blástry z N-Strike série, takže podle toho, jak ten blaster skloníte, prostě když chcete střílet daleko, tak ho trošku zvednete. Když střílíte prostě takhle rovně, tak je to nějakých 12 metrů, když to takhle naklopíte, tak je to nějakých 16 až 18 metrů. Prostě N-Strikeový dostřel. Čekal bych, že to bude mít trošku víc. Celkový zhrnutí tady tohohle kitu. Upřímně za tuhle pažbu bych bez problémů dal kolem 350 korun. Délka je dobrá, kvalitně zpracovaná a je to současně s tím i blaster. Možná, kdybych neměl třeba nějakou jinou pažbu, tak bych za to dal klidně i 400 až 500 korun. Tenhle balíček tím, že se podá kolem 550 korun, tak to prostě tak nějak vychází, že plus minus to máte zaplacený. Jo, není to extra dobrý deal, tak jako jsou třeba zásobníky, kde máte dva zásobníky a šipky, to je dobrý deal, protože prostě samostatný zásobník bez problémů 250 korun. Jo, tohle je takový, vychází to tak akorát. Kdyby to stálo třeba 499 nebo 450, tak je to OK. Tak to fakt řeknu, jo, to se hodně vyplatí. Kdyby to stálo už 650, 680 korun, to nevím, to už bych osobně asi moc nekupoval. To třeba pro mě osobně už by nemělo takový smysl, protože mám spoustu dalších jiných příslušenství, které prostě využiju radši, anebo si koupím jiný upgrade kity, který stojí stejnou cenu a mají třeba pro mě mnohem větší efekt. Nemyslím si ale, že tenhle balíček je fail. Určitě to dává smysl, má to hlavu, má to patu. Ten štít, proč ne, ta pistolka je dobře udělaná, čekal bych větší výkon, ale jinak dobře udělaná a hlavně délka té pažby je OK. Tohle primárně má sloužit jako pažba. Ten štít je tam jako bonus. Tím, že ta pažba zároveň i střílí, tak ta cena té pažby je logicky větší. Takže když bych to kupoval, tak to nekupuju ani tak kvůli tomu štítu, ale kvůli tomuhle.
Jinak samozřejmě, pokud byste chtěli vidět recenze i na ty ostatní upgrade kity, tady tohle je třeba z long range kitu, tohle ze stealth op kitu, tak na všechno jsem dělal recenze, tady nahoru dávám odkazy na ty videa, takže pokud chcete, můžete na to mrknout. A jinak je to všechno, takže mějte se fajn, uvidíme se třeba zase u příštího videa a do té doby, ahoj!